A já vítám u nás v čistém, právě uklizeném studiu člověka plného lidské milosti, pana Zemana. Jak jste se dopracoval ve svém nitru k milosti? Podívejte se, milá paní redaktorko, je to dřina. Lidi jsou svině, chovají se jako hyeny, jako hovada. Ale musíte v nich vidět jenom to dobré. Dá se to postupně naučit. Když jste nastoupil do úřadu, vzdal jste se možnosti udělovat milosti. Proč? Víte, můj předchůdce, pan Klaus, omilostnil během novoročního projevu 111 tisíc trestů. Byla tak ukončena řada kaus závažné hospodářské kriminality. To jsem nemohl soupeřit. To bych musel osvobozovat lidi, kteří ještě nic neudělali. Ale pak jste se rozhodl omilostnit pana Kájinka. Přišel za mnou jeden tvůrce počítačových her, že by mu pomohlo Kájinka propustit, aby se mu hra o Kájinkovi víc prodávala. Filmaři, youtubeři a dokonce za mnou byli i výrobci zbraní. Pan Kajínek u nich nakupoval a prý nemálo. Při propuštění jsme opravdu zaznamenali navýšení státního HDP. Je záslužné, že myslíte na blaho celého Pitlíkova. Nyní jste opět omilostnil bývalého ředitele lesní zprávy. Proč? Byli za mnou jeleni, daňci a dokonce i veverky a kundy. E, celý les ho miluje. I Runcajs. Ale vaše opozice upozorňuje, že pro vás pracoval? Už to byl pro něj dostatečný trest, nemyslíte? To nevím. Já pro vás zatím nepracuji, ale beztrestnost je jistě příjemný bonus k pracovní smlouvě. Co říkáte na to, že v některých školách sundávají ve třídách váš portrét? Že bych tam vypadal nějak přísně? Děti se dnes bojí i zubařů a prý se dnes zubní kas ošetřuje v narkóze. No, někteří krajští politici vás nechtějí věšet. Víte, vyset ve třídách je zvyk od dob Františka Josefa. Kdyby na mne mouchy, tak bych se nedivil, ale much je stále méně a ptáci nemají potravu mi Jak chápete problémy ze široka? Do škol by se politika neměla tát, víte. Škola by měla zůstat školou, tedy místem, kde děti respektují své učitele a nesekají je mačetou, protože dostali pětku. Děti si to prý točili na mobily a bavili se tím. Vidíte? A pak, že nejsou vážnější témata, než můj obraz ve třídách. Ale nechybí těm dětem nějaký morální vzor? Vzory mají ve Spidermanovi, víte? Toho já nepřekonám. Ani paní Schillerová ve svých propagačních videích. Na americké akční hrdiny jsme krátcí prostě všichni. Tak, děkuji, pane Zemane, za vaši účast ve studiu. A vy, milí diváci, kterých znatelně přibývá, dávejte lajky, povzbudí nás to všechny ve studiu a s větší radostí zase za vámi přijdeme. A nezapomeňte, jak vy k my, tak my k vy. Paparaci, plítka!